Padahal mam nie puso. Padahal mam nie puso. Ja jestem taka kocka. Kocko, daj mam nie puso. Kocko. Kocko, daj mam nie puso. Kocko. Kocko. Daj mam nie puso. Slonika Masia. Máme za ruku, ten je taky nějaký nesmí. Tak si s ním jde rád, víš. Řekni čau, já jsem Ríša, tak si spolu rád, jo? Ale řekni no. Ríša, já jsem tady vedoucí. Já jsem rád. Ty to takhle bereš holčičce, jo. Máš za pěkný auto tam. Ríšo, tak my teďka budeme s mamou pryč, jo? A pak se zase pro tebe vrátíme za chvíli. No, na nákup. My jdeme na nákup, jo? Jo, budeš se tady hezky hrát. A máma pak se taky tebe... šla domů. Taky šla máma pryč, vy? Taky šla na nákup. Ale ten se jmenuje Karolínka. Karolínka Radostová. Radostová. Víš, to je Karolínka. My známe taky jednu Karolínku, vy? Co jo? Tak jo, tak my jdeme na ten nákup a za chvilku se pro tebe vrátíme, jo? Ríša, víš, kde máš záchod, kdy se ti bude chtít? Jo, záchod víš, kde je? Ne, tak mi to bude ukázat. Nestyď se. Máte takhle zastíněný, aby na tebe nekoukali, mít tady holky. No chce, má pravdu, něco takhle vyždímám. Tak, teď to zmáčkneme. Celobytně tady to zmáčkneme. Dosáhneš to. Thank you.
Teďka si budeš umět ručičky. No krásně, potom po jablíčku a pro grapefruitu. Asi. To je možný. Tak pojď si to vytříme. Tady je tvůj. Ano.